On kouká na kůny, víš, Lubošku. Co tady máš za kundu? Lubovičový naděv. Musíš zmrdat, vole. Musíš zmrdat, vole. Šezeka. Šojného. Víš, to je patřičný. To je za kluka, ty tam skočil nějaký kluk, ne? To jsou dvojčata tady to, Luboši. Dvojčata. Jdeš do něj. Ty jdeš do něj, jo, proč do ní nejdeš? Proč do ní nejdeš, zabila se. Tady to by tvoje vole, ale. Tvoje vole, tady proč ne? Tady to by šla, ne? To tady to by šla. Nešla, jo. Proč by nešla? Jak to, že by nešla? Tady tu bys dál určitě už konečně vy, vole. A proč ne? Ale určitě, podívej se na ten spektář, ty vole, podívej se, ty vole, do toho bys nešel, ty vole, do toho bys nešel. Stejně každej ví, že si to poví, daj táčou, no. Ne, že ne, ne, že ne, Luboši. Luboši, ty to přepínáš, třeba nevidíš, ty vole. Ty to nevidíš, jo. Dej si tam label tečka. Dej tam label, to je Gaylord nějaký. No, líbí se ti ty kozy. Líbí se ti. Řekni mi, jestli jo nebo ne. Jo. Jo. Proč vůl, vole, říct, co jsou pěkný kozy, vole. Co ty je zase, co tady kašlu, po kašlávách? Behučí, veď, vole. Že jo, vole. Ty kecej, vole.